A dámy a pánové, před námi další duel, tentokrát to budou již junioři ve váze do 65,8 kg. Do rohu červeného nastoupí Hwang Do Choktopus Gym. Nás čeká finále zápasu juniorů do 66 kg nebo přes 65,8 do rohu červeného Ngoc Hwang Do. Už má za sebou jeden zápas proti Wolfovi Davidovi z Jihlavy, který vyhrál. A v rohu modrém bude zápasit Jindřich Unger, MMA Chomutov. Ano, Jindřich Unger taky už jeden zápas má v sobě proti Danielu Veselému. To je 52. zápas dnešního MMA dne. Tak, jdeme do prvního kola tohoto finále. Kde dobře trefil přední zadní a necovázal svého soupeře. Takový svázaný pokus o to dostat svého soupeře na zem, zatím neúspěšný. Ten Guan dobře brání. Pobízení prostě k aktivitě, jinak rozhodčí roztrhne, vrátí do středu. Asi tam byl nějaký pokus o aktivní techniku, což se momentálně po ruce podařilo a dostal se do soupeře dolů. Jindřich v modrých rukavicích nebo modré výstroje Nguyen Huo červený. Zatím bez nějaké extrémního tlaku, zatím jenom takový hlídání, hledání pozice, popřít techniku, případně údery. Pokus o zachycení zřejmě na ambar, ale neúspěšný. A Jindřich Unger se postavil od celého soupeře. Uvidíme, jestli bude pokračovat v boji, nebo bude chtít se vrátit do postoje. Vrátil se zpět do kříže, do takového gardu. A dobré údery, teď se podařilo, ale pozor, tady zachytil. Bohužel těsně na konci zápasu triangle, takže nedokázal dotáhnout. A máme zase u první kolo tohoto finále.
klepání do začátku druhého kola. Jak to byla tvrdá bomba, kterou trefil. Takovou strategickou pozici, kdy se podařilo z červeného rohu vzít záda soupeře, tady zatím se teda ještě trošičku brání, uvidíme. Dobře se protočil. Dobrý Jindřich utekl z té techniky, tam byl zřejmě bojovník napomínaný zachytání na rukavice nebo něco v tom smyslu, ale pokračuje dál. Opět ten pokusilo a teď už dobře nasazený o tu. Tak uvidíme, jestli to udrží. Tak Jindřich nebo odplácá, ale je to dobře nasazený, tak je to vypadá nebezpečně. A teď ještě do páky. A teď trošku si myslím, že pověla ta noha tam není úplně na krku, aby dokázal škrtět ráno a Jindřich to ubránil. Chystá Pět Nguyen tu buď přechod na triangle nebo páku na ruku, ale Grinzik se na to dává pozor. Ale krásně schodil Nguyen svého soupeře a otáčí pozici nahoru. Teď je to skutečný boj, tak jak to má být. Teď se to přesvědíme hola. Máme tady konec druhého velmi zajímavého kola tohoto zápasu. Tady je nahoru a dolů na obě strany. A vidíme tu zadní hned za začátku teda. Pořádnou švestku. Ten krásně provedený schoz. Máme odklapáno do třetího konec pauzy a jdeme do třetího kola tohohle zajímavého finále juniorů do 66 kg. Tak ještě nutná úprava podlahy, aby to bojovníku neklouzalo a jdeme na to. Karve do třetího kola. Chytil tu zadní ruku, kterou
radili trenéři, ať se někdo dává pozor, ale opět ukázal nachytat jeho soupeř. Napomínání, zachytání na klec. Bojovníka z červeného rohu. Tak vidíme, Engon zkusil hodit, ale se dokázal protočit a skončil nahoře, tak uvidíme, jak se to posune. Celý dní a zápasu předtím není tolik, takže bojovníci už to jedou na posledních sil, takže uvidíme, jestli se pokusí o nějaký zvrat pozice. Mentálně to je taková statická bitva. A teď se Ondřej Jindřich snaží trefovat údery, sbírat body. Spoda je nebezpečné, je potřeba si dávat pozor. No, to je dobře teď. Oba dva bojovníci se snaží vybojovat co nejvíc bodů ve svůj prospěch. Momentálně je to Jindřich, který má dominantní v pozici a je to hraje to v jeho prospěch, takže někdo se musí pokusit tohleto otočit, aby to zvrátil na svou stranu. Jsou 10 sekund tohoto finále. Natrefoval Jindřich Unger na konci kola nějaké údery. A počkáme se na rozhodnutí bodových rozhodčích. To je opět ta zadní ruka, která se podařila trochu stejně jako ve druhém kole. A tady ten nepovedený hod. Borci třet, máme tady výsledek 3-0 na body, vítězí bolec v rohu. Modrém Jindřich Unger, MMA Soboto. Tak jak jsem to viděl já, vyhrál Unger Jindřich. A stává se vítězem dnešní váhy juniorů do 65,8 kg, takže gratulujeme.